Tady ještě detail na nový závěs motoru, který jsem vyrobil. Je zase opět celý z nerzy. Použil jsem i nerzové šrouby a koupil jsem pasovinu, vingl a prostě jsem si ho vyrobil celý znovu na míru, aby byl ten motor blíže k té lodi, protože tam ten originál byl poměrně takový dlouhý a nevyhovoval mi. Musel jsem se daleko rukou prostě na nějaký to ovládání prostě víc nahybat. Navíc tenhle ten se mi zdá poněkud jako i takový lepší. Použil jsem pružiny ze staré trampolíny, která pomáhá prostě ten motor vždycky trošku přizvednout, protože má nějakých 17 kg a ovládání prostě pomocí toho zvedání je daleko jednodušší. Takhle to můžu ještě zajistit a vlastně je pouze jenom jednou rukou, kterou dokážu ten motor stáhnout dolů a zase opět takhle zajistím, nebo můžu to zajistit, ale to docela i drží samo. A zase opět ten motor můžu pouze jenom jednou rukou vytáhnout, zatáhnout za tu páku a ty pružiny prostě mi pomůžou ten motor vyzdvihnout, vejš. Takhle to prostě povolím a jednou rukou prostě takhle zatáhnu nahoru a motor je prostě nahoře. Tak. A ještě to takhle můžu zajistit. Má tam samozřejmě nějaké dvě polohy, ale jak říkám, pro mě není vůbec žádný problém to jakkoliv upravit, protože je to celý vyráběný ručně. Dal jsem tam dvě vodozdorné překližky, ty jsem slepil k sobě, takový základní ten špalík a na tom je ten motor zavěšený. Tady ještě pohled na vnitřní tu loď, už je to nově natřený a už jsou tam i tyhle ty zákryty. Tady už je i celkový pohled. Tady prostě tohleto zavírání, kam dáváme prostě kempingové židličky skládací a mám tam ještě nějaké další věci. Tady už je zase pohled na ten vazák, který je z týkového dřeva, je takhle surově prostě prošroubovaný skrz na skrz a dá se to zase sundat a potřebuje se natřít. Tady ještě taky takhle detail, jenom se to takhle povolí a je tam určitě takový prostor na nějaký prostě osobní věci, které jsou potřeba u břehu. Jenom se to takhle prostě zatočí a utáhne, je to odolný proti dešti, neteče tam. Tohle už je taky přišroubovaný a vlastně se to dá na příští zase sundat a na to přebroušení. Polička už je také hotová, tady se tam pokládat nějaké další prostě drobnosti. Takhle celkový pohled na tu loď. Už je vlastně připravená naložit na vlek, který zvednu zase pomocí těch řetězů toho. Tady ještě bude kormidlo. Ještě prostě přidám kormidlo, opět jsou tam zatím připravený panty. Tady ještě další pohled. Loď už mám na vozíku položenou, říkám, je to velice jednoduchý. A tady už mám prostě i namontované kormidlo, které je sklápěcí a má i takhle ještě i zvedací tu rukojeť, která vlastně se může zvednout, aby tam prostě nepřekážela. A kormidlo ještě takhle zvedací, je tam vevnitř ještě taková a promazaný vodní vazelínou. Trošičku to takhle táhne, ale je to výborný. To kormidlo je zvedací, potom ještě pomocí takových lan. To ukážu později. Tady vepředu jsem si dal takový magnety, ale myslel jsem si, že to bude držet, ale nedrží to. Není to prostě dobrý. Takhle jako to drží, ale za jízdy prostě je
to na ulomení. Není to ono, takže jsem to opět zajistil, prostě zase vůbec okem. Tady jsem si koupil na motor externí připojovací konektor z originál rychlospojku na Mercury motory, lodní motory, a prostě používám to k nasávání paliva rovnou z kanistru. Tady jsem ještě použil takové téčko a vlastně mezi vnitřní nádrží a venkovní nádrží, vlastně co rovnou nasávám z kanistru, tak je to vlastně takové rozpojený. Zatím je to takový jako zkušební pohled, pak jsem to zase opět celé předělal, ještě by to bylo víc takový líbivější a připojím to zpátky k té nádrži. Nádrž samozřejmě musí být uzavřená, nikoliv prostě, aby tam šel vzduch, a ten motor prostě, ač nevím proč, to sám dokáže nasávat, i když nemá palivové čerpadlo. Protože jsem si i taky všiml, že vždycky nádrž, když jsem zapomněl povolit ten ovzdušňovací šroubek, tak vždycky se prostě zdeformovala. A to je ještě ten pohled, ten originální konektor, a vlastně je to velice jednoduché. Tady ještě zkouška. Tady mám ještě takový další prostě konektor, který prostě rozpojuje, respektive spojuje tento chcípací prostě konektor, a vlastně na dálku můžu ten motor prostě vypnout, aniž bych se prostě musel k tomu motoru blíže nahybat. Samozřejmě to ještě propojím takhle, ještě tam je takový otvor. A tady mám takhle schovaný takový polipkový vypínač, a vlastně když ten motor běží a přijíždím ke břehu nebo chci ten motor zastavit, tak jenom takhle prostě tam šahnu a motor se zastaví. On vlastně spojuje ty kontakty v tom motoru, nic víc. Ty elektroinstalaci. A je to takhle jenom, aby se to dalo. Motor běží jako podílo mi do květa, tak to je tam druhý motor, stejnej, a na jedno to táhne. Tady to vlastně ani nemusím mačkat, a vlastně tu smáčku jenom prostě takhle tady mám schovanej ten, jak jsem říkal, ten kolikto vypínač, kterým to prostě stopnu a zase ho vrátím do původní polohy, abych to mohla startovat.